cibírníku je známý už přes 100 let, ale některé cesty jsou ještě neprobádané. Chceme prošlapávat sníh pro druhé, tím pádem vznikají lyže. Napřed vyzkoušíme na Slezské hartě a potom přímo do Alp, nejlépe pod Mont Blanc. Toto na YouTube nenájdeš, jak sa pristáva s výrnikom na lyžách, keď tam ešte nikto s výrnikom na lyžách nebol. Jak to? Přidáš plynu a letíš, jo? Dva rozdiely medzi hartou a týmto sú. Asi tak 2000 výškových metrov a druhá väčšia harta je úplne takto rovno a tuto je to takto. Nechám ho pristať prvého a potom sa mu budem ja smiať do vysielačky, keď ne... Prosím to, zavolaj volaku! Trenky si zeber ešte jedný, lebo osraný sa to len naspäť nepojde príjemné. Takže všechno jedno poprvé. Toto je tak exponovaný terén hore, že keď sa čokoľvek stane, ale že čokoľvek stane, tak je to sakra veľký problém. Ja mám 3 slivovičky pro prípad stroskotání. Tak toto je dobré. Tady je aj ten svah zrolbovaný na Ski Alpy a ta, pod tou lanovkou ta startovačka je špica. Bacha na ty káble tej lanovky. Vidím, já to jenom fotím. Tak letíme se pojďme na to druhé, jo? Nahoře je plošina, tak jak říkal. A ruka oprekne a přivisí. A je to urolbované nedávno, takže je to použitelné. Několikrát jsme navštívili francouzské Alpy a vždycky jsme se chtěli dostat na Mont Blanc. Tentokrát nám podmínky, počasí i technika přála a dokázali jsme vystoupat do výšky přes 5000 metrů, obletět si Mont Blanc a podívat se taky na ostatní altiporty. V oblasti Mont Blancu se nachází nejenom asfaltové altiporty, známé všem pilotům, ale mnoho zasněžených ploch, které v zimě slouží také na přistávání a nevím o tom, že by někdo s výrnikem tady už přistával. Budeme první, kdo to zkusí. Já ještě jeden průlet a potom jdu nahoru na přistání. Já se tu na začátku doliny točím, takže budem tě sledovat. Tak já jsem na zemi. Jako ujíždět to neujíždí, ten sníh je hluboký. Jak říkal borec, tu nejsou žádné stopy a není nic vidět, vole. Jako odhad výšky na piču. Kurva, kluc, je to dobré. Nejsou zabořený, je to mokré. Trošku stojím na nakloněné rovině. To je paráda. Tam vidíš, pane? Tam, do hory. Tam stojí jeden výrník opuštěný. Bude potřeba otočit. Já jsem myslel, že ho jdeš področený na predaj, či tam nemá tabulku. Ten je podle mě úplně volný, až do jara. Thank you.
Největší obavu jsem měl z toho, že ten vírník nepůjde při předrotaci ubrzdit, ale stal se pravý opak. Velká nadmořská výška, 3 metry nového mokrého sněhu a vírník jsme nebyli schopni rozjet na rychlost pro vzlet. Zapadli jsme na ledovci, vole. Vyjet nahoru po těch jistých stopách, tamto vedle toho zase otočit. Tak jak na školském výletě? Ne, normálně uděláme to tak, že pojedeme v těchto stopách, musíme se do nich trefit, vyjet po těchto stopách nahoru, otočit se, ale zase po nich jet, ty už jsou utěpkané. Čo máš najcennejšie, čo mi tu necháš? No nechám ti tu SIM karty, jak jsme říkali, vole. Teda ty komediové karty, aby se mohl natáčet, jak umíráš hlady žízní, vole. Také celkom na hovno situácii, jaké jsme teraz, tak celkom počasí nám praje. Budeme si muset došlapat před sebou aspoň 300-400 metrů z letové dráhy v tom hlubokém sněhu, aby se vírník rozjel, odlepil se a odletěl. Chudák Maťko, tak to si tu šlápem. Pravá, pravá, levá, pravá, pre Pavla. Pravá, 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 levá. Mávi, mávi, sice priekopníkom, ale povedal si mi, že na prvom len pristaneme a šlapať budeme až na druhom. Ale ja už som taký ústatý, ja neviem, či už som raz takto zeme guru neprešiel. Hodin šlapání, 4 pokusy o vzlet, všechno marné. Hey, synko, a proč ty jdeš pěší? Abych z toho života taky něco měl. Nezbývá, než se dostat dolů a zavolat vrtulník, aby nám svezl vírníky dolů do Šemany. Už 3 hodiny šlapem po ledovci, což bylo paráda. Těchhle 510 schodů jsem nahoru a dalších dobře 500 nás čeká, protože se potřebujeme dostat tamhle nahoru k té lanovce, která nejede. Mám ze sebou 1000 schodů. A nastoupal jsem tady těch půl 300 metrů, jsem úplně grogy, wow, je to parádní, hele Matěj je tamhle. A nevypadá, že by se mu to moc líbilo. 11 hodin na nohou, od 11 do 9 tvrdá makačka. Zdechl jsem, normálně jsem zdechnutý, taky jsem rád, že žijem. Ale vírníkem to bylo od 100 minut a půl letu. Ale tam, kde končí sníh, ale tam jsme vyzuli lyže, s tam jsme ťápali a to je vlastně ještě za rohem, protože tady už jsme nejeli. Zajímavá informace, že nesmí přelétávat nákladem vůbec prostě přes dědiny, tak proto jediná možnost je vzít to nahoře na ledovci a snést to na nejbližší parkoviště přímo pod kopec, takže teď se zjišťuje jedna, jestli vůbec je to možné, jestli to parkoviště není obsazené, ačkoliv není sezóna, takže doufám, že to bude prázdné a že to klapne. Eurocopter AS350 B3i 850 koní
maximální stoupání je nějakých 2,5 tisíce feetů za minutu, což je pěkný frkot. A s tímto se dostaneme do té výšky 1-2, máme to odsud asi 10 minut letu. Gyro is flying again. Ok, bah ici c'est tout clair, il n'y a pas de vent, j'ai pas de parapente en vue. Vždy se všechno podaří, jak si člověk představuje. Vrtulník dostal oba vírníky bezpečně dolů do Šamony, ale vinou vysoké rychlosti se poškodili oba rotory. Nezbývá, než poslat pro nové. Zkontrolujeme, koliko má výdrž baterka. Trošku na hovno výhled. Tu máme olympijské Šamony. Preháňáme se tu na vírníkoch. Takže... Story to be continued. Dáme lano, zvýhnem ta, jak tartana. Budeš vysem na strome a potlačím pod teba vírnik a budeš to robit zhora dole. Keď si vo vzduchu a tento sa posere, tak povíš už len, o môj Bože. Tak daj dve podložky a potom dáš len tý ostatné. Blíží se večer, tak nás vykopli na ulici. Vonku na parkovisku si to můžete dorobit. Zatím jsme si ty rotory zatím dovezli spoje z domu vlastní dopravou. Namontujeme si je nič sami. Nespravili. Zatím jsme nedostali nic a zaplatili jsme jim všechno. Všetko jsme zaplatili, ale kde je ta ľudskosť? Marokánec, nech je jakokoliv chudobný, nemá nič. Len pivovou flášku, tak to bude zvárat, ale nedovolí ti ani len odísť od neho, dokiaľ to nebude hotové. A ešte keď si nevie rady, zavolá pol rodiny a sú šťastní, že tam s nimi sedíš. Namontovať dva nové rotory na ulici není úplne jednoduché zadání, ale my si poradíme.
som mal tak špinavý rotor, že sa mi ho neoplatilo od mušek umývať, tak aj ja som si vymenil. Když už nám Francouzi nedovolili namontovat rotory pod střechou, tak nám aspoň domluvili startovačku. A my valíme dál za dalším dobrodružstvím. Krásně, v pohodě. Ty vole, tady je normálně rozestavená dálnice, kurva, startovačka asfaltová jako prase. Ono perfetto, bacha, jsou tam ještě další dráty, stoupej a toč. Tyva, mě to netřepe. Mě to jde úplně nádherné.